Pane! Ne proti zdine! Chcete vidieť? To je vám tvoje, poď, už ti to dám. A chytá takhle samozrejme krásne ve vzduchu. Takže videli si, že po prvních problémech otočkou pak na to přišel. Ty první mě to docela vykonil, to vzal dolů. A samozřejmě neměl tolik prostoru, aby se mohl pořádně rozletět, i tak jsem viděl, že to je velmi razantní, agresivní způsob letu, který je opravdu trošku neohrabaný. A právě proto, že sice není největší, není zdaleka nejvýkonnější lovec, ale protože loví ve vzduchu, proto král, císař měli nejraději na lov sokoly. Jestřáb toho naloví dvakrát tolik, ale vyletí bažant, pustíte jestřába, zmizí v lese a najdete jestřába na bažantovi. Sice máte maso, ale sokolické přísloví říká, loví nelovíme pro kořist, ale pro to krásné přilovy. A sokol, který útočí z výšky, přímo před vašima očima chytá kořist, šlo o estetiku lovu. Proto byl sokol tím dravcem, který byl obdivován a milován právě panovníkem. Rychlost, síla a vytrvalost. To jsou hlavní.